Tento pořad vám přináší herní kupóny. Ověřený online prodejce kupónů pro Steam, Xbox, PlayStation a PaySafeCard. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dovolte mi vás přivítat u dnešního Steam souhrnu, série, ve které se podíváme na zajímavé tituly, které by vám neměly uniknout, jako jsou například aktuální novinky, které potěší milovníky strategií. Crusader Kings 3 vás nechají rozhodnout o tom, jakou rukou budete vládnout. Vládnout pomocí armády umí každý, ale udělat to v klidu a míru, to vám nějakou tu hodinu hraní určitě zabere. Ať už se rozhodnete, jak budete chtít, na konci bude vždy skvělý pocit, když uvidíte, že Česko je po celé planetě. Hra vypadá skvěle a může být vaše za cenu 50 euro 1320 korun. Pokud nevíte, jestli je hra přímo pro vás, rozhodně si zkuste druhý díl, který je nějaký ten pátek zcela zdarma. S třetím pokračováním přichází i Wasteland, RPG, ve kterém budete velet skupince, která přežívá v postnukleárním světě, kde samozřejmě chcete vybudovat zpět celou civilizaci. Ve hře očekávejte taktický bojový systém na kola, ale hlavně se zaměřte na hluboký příběh plný zvratů, po kterých budete chtít více a více, ať už jste zarytý veterán a nebo nováček do celé série. Tato strategie je k dostání za 60 euro 1580 korun. A pokud chcete další strategie, tak Iron Harvest vás pošle zpět do roku 1920, ale tak trochu jiného roku, než se učí v dějepise. Převezměte kontrolu nad mechy a využijte je k poražení nepřítele. Ve hře naleznete silný singleplayer, který po dohrání může být nahrazen multiplayerem nebo co-op režimem. Hru si zakoupíte za cenu 50 euro 1320 korun. EA prohlubuje svoji spolupráci se Steamem a dává možnost zakoupit si EA Play, které vám zařídí neomezený přístup do knihovny her, která je dosti rozsáhlá. Můžete si zakoupit členství na měsíc nebo rovnou celý rok a projít si křížem krážem hry od tohoto studia. Ale měsíci kupovat asi nechcete, jen to Sims vám sežere rok předplatného a i vašeho života. Skvělá nabídka, která stojí za zváženou, hlavně ta slova na roční předplatné. A nyní je čas na slevy. Víkendová akce patří studiu 505 Games, od kterých máte poslední možnost zakoupit Death Stranding ve slevě a k tomu zdarma dostat soundtrack. A to se vyplatí. Mimo jiné je i skvělá slova na Control, který je super, a ještě více dvojnásobně super je v RTX, o můj bože, ta hra vypadá fakt skvěle, sorry. Dále super výběr je Portal Knights, Indivisible, Last Day of June, Abzu. Já mám takový pocit, že v této akci u žádné hry neuděláte chybu. Další slevová akce se vztahuje na hry, které byly vytvořeny pomocí programu Game Maker. V něm byl vytvořen například i Black Hole, ale ten tu bohužel dnes nemáme. Za to vám doporučím hru Forager, Katana Zero anebo Ministry of Broadcast. Posledním finalistou ve víkendovkách je Realms Deep, od kterých mohu doporučit Ancestors Legacy nebo Project Warlock. Song of Horror je dle mého velmi zajímavá hra, která je spíše survival, protože stačí malinká neopatrnost a s vaší postavou se můžete rozloučit. I když ten opuštěný ústav asi nevykouzlí úsměv na tváři. Napjatá atmosféra, smrt na každém rohu a v peněžence o 21 euro 550 korun méně, no to je horor! Jestli je tady někdo, komu je potřeba představit Darkest Dungeon, nechť napíše do komentářů. Roguelike hra, která vám nepůjde a taky po hodině vypnete, pokud jste slabko. Praví hrdinové snáší bolest i za své bojovníky. 5 euro 75 centů 150 korun. A je tady někdo, kdo nezná XCOM? MZáci, taktický, tahovka, často ve slevě, super hra. Ne? Není vám to povědomé? No tak se koukejte seznámit. Super hra, kde budete skákat radostí i smutkem z toho, co si pro vás RNG Bůh připravil. 12,5 euro 330 korun. Singleplayer Survival Die Young s otevřeným světem čeká na prozkoumání, dobrodružství, boj a smrt, crafting, no zkrátka řečeno, máte ostrov, který má 12 km čtverečních a je jenom na vás, co na něm za 8,40 euro 220 korun budete dělat. Zdarma si tento víkend zahrajete karetní Warhammer Underworlds a majitelé VR headsetu mají navíc SoundSelf Technodelic. A toto je ode mě pro dnešek vše. Já doufám, že se vám dnešní Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že je o tuto sérii stále zájem. Chcete, aby vám Steam zobrazoval ceny v korunách? Stáhněte si Steam.cz, což je rozšíření pro Google Chrome. Po instalaci budete mít ve svém prohlížeči cenu upravenou. Neplatí pro aplikaci Steam, pouze webový prohlížeč.